Zdravím vás u dalšího videa o doživotních vězních, kteří se rozhodli nečekat na přirozenou smrt, nečekat, jestli je třeba někdy propustí, kteří se prostě rozhodli dobrovolně odejít ze života. První video bylo o Jirkovi Robešovi, druhé video bylo o lesním vrahovi Viktorovi Kalivodovi, a třetí video je o Zdeňkovi Malečkovi. Zdeněk Maleček je člověk, byl člověk, který v roce 1996 brutálně zabil 42letou ženu v Praze. Taková tragédie, jak už tyhle ty věci bývají. A zvláštní na tom je, že dostal do životí za jeden takto závažný čin, na čím se lidé pozastavují, ale k tomu se ještě vrátím, je to jednoduchý. Proč se tak děje? Takových lidí je v českých věznicích několik, kteří za jeden nejzávažnější trestný čin mají do životí. A je to proto, protože tito lidé většinou už ve své minulosti mají něco takového podobného nebo přímo to samé. Většinou je to tak, že už někdy dříve byli odsouzeni za vraždu nebo pokus vraždy. Takže když si svůj trest odseděli a udělali to samé znova, tak při dalším jednání už dostávali do životí. Jeden z nich je třeba Ladislav Bajer. Ten měl kdysi jako mladiství takovýhle problém, potom jako dospělý zabil znova a dostal za jeden trestný čin do životí. Zdeněk Maleček je ten samý případ. V roce 1996 už vlastně spáchal po druhé takto závažný trestný čin. Jednou si to odseděl, přišel domů, no a udělal to znova. Takže jako ano, chápu, všichni řeknete, co s nima, jo, rozumíme si, je to jasný. V roce 96 to spáchal, v roce 97 byl odsouzen krajským soudem, potom zápětí vrchním soudem, potvrzené doživotí a odjel na Mírov. Na Mírově jsem se s ním párkrát setkal, byl to, jak už jsem jednou o tom mluvil, byl to neuvěřitelně prolhaný člověk, ale on se na to snad ani nemohl, on prostě si strašně vymýšlel, všude byl, všechno znal, prostě brok pytlík proti němu byl hadr, to jako opravdu, kam mu sahal Zdeňkovi Malečkovi. Zdeněk Maleček, prostě, jak už jsem to říkal, on se díval na televizi a kdekoliv byl záběr někde, ať to bylo v Česku, ať to bylo na Slovensku, ať to bylo v Německu, ať to bylo v Itálii, kdekoliv, tak Zdeněk Maleček hnedka hlásil, tam jsem byl, jo, tam za rohem je tahle ta kavárna, tam je tahle ta hospoda, jo, znáš to tam, já jsem tam byl, ty jsi tam nebyl, to je divný, a takhle on prostě, takhle on tam, on tím žil prostě, že si vymýšlel, lhal a lhal a lhal. A v roce 2006, abych to nepoplet, mně se někdy stává, že já ty datumy pletu, protože mám problém si pamatovat některá jména a mám problém si pamatovat datumy, takže se vám omlouvám. Občas se mi to stane, že se přeřeknu a potom mě na to teda upozorňujete, tak říkám, ano, je to tak, je to možný, protože já, jak to říkám z hlavy, jak si na to různě vzpomínám, jak co bylo, nebylo, tak mě ten čas hodně splývá. Jo? Mně se klidně může stát, že se fakt spletu o nějaký roky. Ale to podstatný tam je. Tady to bylo opravdu, myslím, že v září roku 2006, kdy Zdeněk Maleček zemřel na Mírově. Zajímavý na tom je to, takových případů je všelijakých opravdu mraky. Zajímavý na tom je, jak on tam zemřel. Jo? Je to prostě o tom, jak já to rád tak jako říkám, jak to rád zdůrazňuju pokaždé, když zemře nějaký vězeň a novináři a lidi, kteří tomu až tak moc nerozumí, začnou křičet. Vězeňská služba, co dělala, jak to, že tomu nezabránila. Jo, tak tady se musí vězeňské služby skutečně zastat. Vězeňská služba nemůže zabránit skutečnému pokusu
o sebevraždu. Nemůže. Pokud někdo chce tento čin spáchat, chce zemřít, tak vězeňská služba tomu nikdy nezabrání. To prostě nejde. Takové ty chytré řeči, když slyšíte, ale co tam dělají, jak to, že ty vězně nehlídají, to fakt můžou říkat jenom lidi, kteří tomu nerozumí. Vůbec. Bachaři nemohou sedět za zadkem jakýhokoliv vězně 24 hodin denně. To je prostě nesmysl. To sice takový pokusy tady už byly, o tom vám někdy porozprávím, jak jsem byl jeden čas lídaný na Mírově, prostě něco úžasného. To jako vám v nějakým videu popíšu, kdy jsem měl v celé otevřený 24 hodin denně a před tou celou seděl bachař, před těma otevřenýma dveřma, sledoval mě, jak spím, no, to ale to někdy, až se dostanu k těmhle těm věcem. Teďkon jsme u Zdeňka Malečka, jsme u toho, že Zdeněk Maleček byl vězeň, který byl ubytovaný sám v jedné celé, takže nikdo mu nemohl nic udělat, takže bachaři chodili každou hodinu, jak to dělají, každou hodinu obcházejí celý a každou hodinu ho zkontrolovali. Jestliže ho ráno našli mrtvého, to je zase další věc. Ale to, že někdo začne vyčítat vězeňské službě, potažmo tedy bachařům, že oni to měli zabezpečit, aby ten člověk nezemřel, je to prostě nesmysl. Takže to je ta zásadní věc. Tohle je nesmysl. Každý, kdo chce spáchat sebevraždu, tak si prostě počká, až ten bachař projde na té kontrole, až tam není. Prostě vždycky se dá vyhlídnout, vyčíhnout, naplánovat místo, moment, situace, kdy se dá něco udělat, cokoliv, kdy ten bachař to nemůže ovlivnit. Takže ten, kdo chce ve vězení zemřít, no tak si takový moment najde a zemře. Nemůže v tom nikdo, jemu to prostě nikdo nemůže překazit, nemůže mu to nikdo zabránit. A všechny takové ty řeči, hloupé řeči, kdy my jsme zabránili sebevraždě, my jsme zachránili člověka před tím, že on se nechtěl, on zrovna páchal tu sebevraždu a my, bachaři slavní, jsme přišli a zabránili jsme mu v tom. Takže zdůrazňuji, to jsou všechno demonstrativní sebevraždy. To jsou všechno pokusy, to jsou všechno náznaky a to jsou všechno situace, kdy vězni úmyslně to nastraží tak, aby se zabíjeli v momentě, kdy přichází bachař na tu prohlídku nebo na tu kontrolu, nebo tam zrovna proběhne k tomu, že ten bachař tam prostě půjde a najde ho. Takže tohleto jsou takzvané demonstračky, to se vůbec nemůže brát vážně. Ti lidé nechtějí zemřít. Ti, kteří zemřít chtějí, tak ti to udělají, jako to udělal Zdeněk Maleček. A teď dostávám k té druhé části toho, co stále opakuji, a to je, že jakákoliv kontrola, každá hodinová kontrola, půlhodinová, 20hodinová, 20minutová, 10minutová, 5hodinová, to je úplně jedno. Ať si udělá vězeňská služba jakýkoliv interval kontrol, tak všechny ty kontroly jsou o ničem. To je prostě nesmysl. Protože prostě můžou chodit kontrolovat, jak chtějí, a ten, kdo chce, tak opravdu skončí. Už ho tam neudržejí v tom vězení. Nejde to. Takže když se budeme bavit o tom, že vězeňská služba tam zachraňuje ty životy a tak dál, hloupost. Jo, je to někde úplně, celý ten systém je tak divně nastavený. Ano, ať nám na rovinu řeknou, je to proto, že se bojíme, abyste všichni neutekli a je to v pořádku. Zase je to nesmysl, protože útěky v českých vězenicích jako neexistují. To jsou naprosto mimořádné záležitosti. Drtivá většina útěku z českých věznic je o tom, že někdo, kdo vězeň, který pracuje mimo věznici, v nestřežené části, někde na nějakém pracovišti, odloučeným od věznice, nebo ho pošlou sekat trávu před bránu, no, jemu se zasteskne po mamce, tak zahodí kosu a jde domů. No, tak to je strašný útěk. A to je třeba nahlásit do všech televizí a pátrat po takovém člověku. Ten je strašně nebezpečný. On jde domů, on má výstup za 3 měsíce, za 5 měsíců, jinak by ho tam totiž nepustili, aby se tomu rozuměli. Oni by ho nenechali sekat trávu před věznicí, kdyby měl před sebou 10 let a byl tam za nějaký strašně závažný trestný čin. Takže to je všechno taková jedna velká komedie. Tak a teď se dostaneme k tomu, co z mého pohledu na tomhletom případu bylo zajímavé, a to je, že Zdeněk Maleček zemřel v celé, z které jsem já z Mírova v roce 2000 utekl. Z této cely jsem utekl, oni tam připravili, zavařili, přizpůsobili k dalšímu používání a nastěhovali tam Zdeňka Malečka.
A Zdeněk Maleček v roce 2006 v této celé zemřel. A abyste tomu rozuměli, jak, tak vám to trošku ještě víc popíši. Už jsem o tom sice mluvil, zase to někdo někde možná najde, vytáhne, řekne, se opakuji, ale omlouvám se, opakování matka moudrosti. Dělám si z toho samozřejmě legraci, ale je to pořád dokola, stále se někdo na něco ptá, tak říkám věci, které jsem zažil, které jsem nějak viděl a tak dále, pořád dokola. Takže cela, z které jsem já utekl, měla tu zvláštnost, že byla situovaná vlastně směrem na východ. A směrem na východ, to znamená, viděl jsem na Mohelnici. Ráno, když vycházelo slunce, tak já mezi těmi kopci jsem viděl kostel v Mohelnici. A ten veliký rybník, který tam je, kousek, tak tam se tam zrcadlil. Takže z této cely byl vlastně docela pěkný výhled. Zkuste si ale představit, že vám někdo pořád za zádama šeptá, no, jen se podívejte, to je pěkný výhled, ale vy už se tam nikdy nepodíváte. Vy už nikdy nepůjdete do lesa, vy už nikdy nepůjdete mezi lidi, odtud jenom v penále. Tohle to vám ti hodní bachaři vykládají, protože máte přece do životí a tím to končí. To, že máte šanci po 20 letech požádat o podmínečné propuštění, že by vás třeba někdo mohl taky propustit, proč by se ukázalo něco nějak jinak, udělali by se nové znalecké posudky a tak dále, a tak dále. Takže máte za zádama našeptávače, kteří říkají, odtud už se nikdy nedostanete, tak jen se podívejte. A ta cela byla pro mě vlastně mě přisouzená proto, protože zrovna tuhletu celu ten bachař, který hlídal na ochozu, na tom cimbuří, na ochozu kolem hradu, na těch hradbách, který seděl v takzvané strážní věži nebo špačkárně a seděl a hlídal, tak on jak seděl, tak krásně koukal přímo na tu celu, mu tak akorát nejlíp padla do oka. Tak proto já jsem tam byl ubytovaný, protože ten bachař seděl na té špačkárně a stále se na mě díval, na to okno té cely. Takže mě vlastně měl nejvíc hlídat právě zvenku, kdy měl připravenou zbraň, kdybych náhodou se rozhodl prchat. Takže já jsem tam opravdu jako v té celé byl, koukal jsem se na tu Mohelnici s tím, že už tam nikdy nesmím přijít. A Malečka tam taky dali a on taky koukal, protože co tam měl dělat, že? Co měl v té celé dělat? No tak se díval ven z okna, díval se na lesy kolem, protože pro neznalé lidi, řeknu znova, okolí Mírova je nádherná záležitost, je to prostě vrchovina, kopce, lesy, je to tam opravdu hezký, ale nechoďte dovnitř do té věznice sedět jako vězni, to už moc hezký není. Ale okolo jako to vypadá romanticky, to uznávám. Takže Zdeněk Maleček se díval pravidelně, stál u toho okna, prostě před tom mříží a díval se ven. No a bachaři chodili a kontrolovali. Skončilo to tím, že Zdeněk Maleček se jednou rozhodl, že už prostě tam nechce být, že už jako ne, že už to stačilo. Tak vzal popruh z chlebníku, ten si uvázal kolem krku a přivázal si ho na tu mříž. Takže on stál, díval se na Mohelnici a za tu mříž si přitáhnul smyčku na krku a oběsil se ve stoje, takto se oběsil. A zůstal stát. Zůstal stát a stále těmi mrtvými oči, nebo mrtvýma očima, jak chcete, se díval na Mohelnici. A bachař chodil celou noc a každou hodinu se podíval kukačkou do cely a viděl od sebe 2 metry nebo 2,5 metru, viděl od sebe stát Zdeňka Malečka u okna, který koukal na Mohelnici. Bachař se podíval, Maleček stál, bachař šel dál. Takže to udělal v 10, v 11, ve 12, v 1, ve 2, ve 3, ve 4, v 5. No a ráno v 6, když teda byl budíček, no tak se v 7 hodin otevřeli dveře, šli dělat sčíták, nebo Bůh ví, jak to tam proběhlo, to už nevím přesně, ale prostě až ráno, když se otevřela cela, no tak najednou bachaři zjistili, že Zdeněk Maleček se stále dívá na Mohelnici a už ji dávno nevidí. Takže i takto se dá odejít ze života. Zase nechci, aby to vypadalo, že si z toho dělám legraci. Jo? To vůbec ne. Já jenom chci říct, že prostě v životě se může stát úplně cokoliv. A pokud
někdo chce cokoliv zpochybňovat, tak ať si zpochybňuje. Ale jak už lidi, kteří něco zažili, vědí, život je nejlepší scenárista. Nikdo, žádný scenárista žádného filmu nevymyslí něco lepšího, než co vymyslí sám život. Taková je prostě realita. Tímto bych uzavřel takovou minisérii o třech doživotních vězních, kteří ze života odešli dobrovolně, kteří přestali bojovat, kteří přestali věřit, že by se mohli z toho doživotního vězení někdy dostat. Já se jim vůbec nedivím, protože stále platí, že u nás sice zákon říká, že doživotní vězeň má právo si podat žádost po 20 odsezených letech, má právo podat žádost o podmínečné propuštění, ale jak jsem taky už mnohokrát opakoval, propustili zatím jenom Millera, který ani nikoho vlastně nezabil. A k němu se ještě třeba jednou vrátím, ale to je nám zase už jedno nějaké jiné video. Myslím si, že taková jako jenom připomínka toho, že všichni lidé nebojují až do konce, někteří se prostě rozhodnou, že se na to vykašlou, taková připomínka na třech případech bohatě stačila. Mějte se krásně. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.